Dobrý den, přijde z Mrazivého Loukova u Bystřice pod Hostýnem. Jste jedni z těch, co si chtějí koupit dům a spravit se dle svých představ? Jsem Michal Miškováč, realiták a přesně jeden takový pro vás mám. Zaujala vás tato nabídka? Jste na chystaní pustit se do práce? Zavolejte mi nebo mi napište a půjdeme se spolu na to podívat.